Takže ahoj, Nogi Let's Play vás zdraví dalšího dílu CSGO Counter-Strike Global Offensive. A pokračujeme tady tímhle a jedeme deepmatchek, jedu proti kamarádovi, hned ho pozdravíme. Ahoj Slávku, jak to jde? Jenom tě zdravím, hrajeme dál. Jasně. A vidíte, hrajeme s kámošem, jinak tu jsou sami posraní botí, vole, mě to tu jebe, protože málo lidí na tohle. Kde jsem ji schoval? A to je píča. OK, man, let's do this motherfucker shit. Jdeme na to. Tady ta mapa se mi strašně moc líbí. Pičo, vole! Nechápu, proč se to tady laglo, pičo, úplně nechápu, pičo. Laguje se to, vůbec nevím, proč to dropuje, kurva! Pičo, proč to dropuje cip, vole? Nechápu. Už je to dobrý. Když nechal PSK rastak, pičo, nevím. Nechápu to, vole. Tady ta mapa se mi strašně líbí, to je jedna z řadových map. A máme tady klep! Kurva, to si zabil. On mě zabil, kamarád. Tak to ne, vole, to se jdu pomstit, kaj. Ten bazí šuk. Šukej! Mě do hajzlu. Tak jo. Předtím se mi úplně pěkně dařilo, teď se mi nedaří, píčo. Jak to má být? Jo. Oh man, shit. Píče, tak to nana. Cože, do hajzlu. Úplně jsem to neskutečně dojebal teďka. Píčo. Kde je někdo? Kde je někdo? Kde je někdo? Kde je někdo? Tu nikdo není nebo co, vole? Do píči, furt mě dominuje. Já mu dám. Ty pičo oči, pojďte. Pěkný, teď se mi to líbí, pičo. Oh shit, sorry man! Oh motherfucking bitches, oh my god!
Vole, jde tu někdo je, píče, to tu je úplně prázdnota, vole. Proti botům ještě k tomu hrajem. Píče s kámošem a proti botům hrajem. Jo, kámoš vyhrál, no, to asi borec. Kong Fraglition. Velká gratulace, šéfe. Dáme nějakou jinou mapu, koa? Třeba, nevím. Zase, jestli to bude s botama, tak mi pojebe, vole. Já chci hrát s někým proti někomu, píče, tam jsou sami boti na těch stránkách, píče, to tam hraje. Já to hraju po netu. Normálně mám Steam všecko a hrajeme to jako koti proti botam, botam nezvení na těch serverech, píče. To je super, vol. Když já chci hrát proti hráčům, vole, to bych chtěl hrát kon Peťa, vole. Tady mi úplně kurevsky najde, úplně easy, vole. Oh my god, man, bitch. Píče, co to je za mapu, pane bože, Coast. Deathmatch, OK. Doufám, že tu někdo bude, jako se no. Jestli mám hrát zase proti botům, vole, tak to neposadím. Já si chci vyzkoušet ty nové mapy, víš co, ale chuj s tím. A nechápu, proč padají FPS jebnuté, ale já to neřeším, protože jsou vyjebané. Od těhle to ta webkamera, takže to vůbec neřeším. Já budu muset koupit novou, to má čas ještě. Co to je? Aha, sorry guys. I'm sorry. To všecko proti botům, to mě posar, piču. Nenormální, piču, fakt. Já si chci vyzkoušet ty nové mapy, no, co už. Ale absolutně se mi to není. Pičo. A já už se tu k nám někdo připojil. Aspoň tu nahraju sám, pičo. Woo! To je píča, ok no. Tak jsem unavenější asi už. Ale ty nové mapy se mi hodně líbí, to dělo. Hodně dělko. Oh, magnifique bin, piny, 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 smanova také finy. Ne. Celý den CSGOčko hraju, ty vole, už bys to úplně jebe. What the fuck? To je jak nějaká Itálie, ty píče, nebo něco. Wow. Kde jsou nějací bazy šukové, my man, oh man. Tu jde, vole. Ty čistý. To tu číst. To píče. Tady, mako. Já ti dám. Já se zlekl, chtěl stisknout spoustu. Ha! A se dá jít? Nedá se to tady jít. Kde je někdo? Tu jsem sám, píče. Zas neznám ty pozice, tak to zas nikdo není. Psych punt.
No tak se mi to sakra líbí, paráda, vole. To je piča. Pičo, hej. Nechápu. Absolutně nechápu. Proč to dělá? Budu to muset ale řešit razem, kdyby už mi to začíná úplně srát. Vážně? Jo, tak to jsi šikovný. A já se za to pomstím. A já očekuj toho, počkej. Kaje. Já mu dám, vole, kouš. Hajzlíkovi. Ten deathmatch mě nejvíc baví, to je nejlepší, ty vole. Kurva, debile. Bullshit. Zás, pičo. To si děláš prdel, že mi dal bodheadku, ty pičo. Ach bože, tak to je trapas. Já chci KFC! OK, no. KFC, KFC. To je KFC. Z KFC je legrace. Dobré tě. Prokletě. Zdravé kůře. Píčo, on tam sedí, vole, píčo, kempí, píčo, běž se zavřít do toho kemparského tábora, ty kokotko, vole. Shut the fuck up, do you understand, motherfucker, bitch? Shut the fuck up, bitch. Jo. Ten už mě začíná jebat, vole. Pojď, ty smrde, vole. Ty jsi nějak vyzral, pičo, cože bot, hej ty pičo, tak jak si to nedávám teďko. Zas, ty pičo, tě dominuje, ty bych cípat, pičo. Proč to jsi zdovolil kurva moc, ty čuráku. A ninja god! Políb mi prdel. Jo, pojďte tam čtyři. Vždycky klekne piče a začne střílet. Čůrák, už mi to sere. Jasný, už si nějak myslíš. Piče, tak to mi začíná jebat. Jo. Proč ne? Ty mapy neznám, to je o tom, no, víš co, takže je stank.
respektive tady ty mapy hrají úplně poprvé, vole, dneska jsem si to všiml, že tady jsou nové mapy. CSGOčku. Já jsem o tom vůbec nevěděl, že jsou v CSGOčku nějaké nové mapy, vole, dneska jsem si to fakt opravdu všiml. Tak to zkouším, jinak trénuju tady prostě, kurva, dělej si prdel, vole. Aby ty zhebneš, píče. Píče, jsem to dojebál, kurva, kurevsky, ale. Píče, ty FPSka, kurva, na co tomu je? Oh, fuck me, shit! Bože, píče, to jde, chápu, ta mapa, nejtaž, nebo... Nevím už, píče, tak se to nevyznám, píče. A já už jsem unavený zase, píčo, to je v prdeli už se mnou, píčo, já jsem furt unavený v poslední době. Furt. Pokaždé, co natočím let's play, tak se mi chce buď chcát, vole. A nebo se mi chce spát. Úplně na hovno. Proč ne? V klidu. Jsem na druhém místě, vole. Co se dá? Kterou dáme? Empire. Vůbec, píčo. Buzeranti. Shut the fuck up, bitch. Prostě má jako jméne. OK. Tak jsem ještě, no, možná jako last, kterou jsem ještě neviděl, nebo viděl. Vůbec nevím, píčo. Tak jo, to bylo dneska asi od Nokia všecko. Takže se mějte, doufám, že se vám daří v životě. Takže ať se vám daří. Takže ahoj.